Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u třetího dílu ze série tutoriálů o focení skateboardingu. V minulém dílu jsme se podívali na konkrétní typ fotky a byly to fotky na rybí oko. Takže pokud to video ještě neviděli, tak dole v popisku samozřejmě najdete link, anebo se vám teďka objevilo na obrazovce. Tak se potom na něj nezapomeňte mrknout. Protože dneska na to krásně navážeme. Podíváme se totiž na fotky v takovém old school magazine looku. A já právě tyhle fotky dělám taky na rybí oko. Ale pozor, není to pravidlem. Tak se teda pojďme podívat na to, jak vůbec tu fotku v tom old school magazine looku udělat. Old school magazine look. Nevím, jestli je úplně správný to nazývat old school, protože samozřejmě i dneska se dělají fotky pomocí téhle techniky, ale já, když jsem poprvé takovouhle fotku udělal v tomhle stylu a podíval jsem se na ní, tak první, co mě napadlo, tak byly právě starý časáky, který jsem si dřív kupoval. A ty fotky, které jsem v těch časácích viděl, tak vypadaly právě tak nějak. Tak možná proto o tom mluvím jako o old school magazine looku. Ale jinak je to věc, která se úplně normálně používá, a to nejenom ve skateboardingu, ale prostě i někde jinde. Když bych měl zmínit pár vlastně fotografů, tak třeba Honza Pelikán, který už jsem zmiňoval xkrát, tak ten si taky občas takovouhle fotku cvakne. Ze zahraničních, když třeba vezmu teda hodně blízký zahraniční, tak vlastně slovenský fotograf žijící v Praze, Kubo Kryžo, tak ten tyhle ty fotky umí taky perfektně. No a ze světových fotografů bych mohl zmínit třeba Atibu Jeffersona, což je taková jako legenda skateový fotky, tak ten tyhle ty fotky umí taky bravurně. Takže je to věc, která se používá, ale ne úplně na každou vlastně fotku, na každý focení. Protože nikdy není úplně easy takovouhle fotku udělat. Nebo možná spíš se s ní člověk nechce crcat. Na těch fotkách, které jsem vám tady dal jako ukázky, jste si mohli všimnout, že většinou ten objekt, třeba ten skater, je částečně ostrý a částečně rozmazaný. A že navíc tady byl asi pravděpodobně použitý blesk. Ten blesk je tady hodně důležitý, protože ten blesk tady rozlišuje takové dvě varianty, jak vy tu fotku budete dělat, respektive s čím ji budete dělat. Protože první varianta je ta, že budete mít foťák, který má ten blesk zabudovaný. To je varianta číslo 1. A druhá varianta, ta samozřejmě lepší, je, když budete mít blesk externí. A tam to potom funguje tím způsobem, že vy si ten blesk někde prostě připravíte u té překážky směrem na toho skatera a klidně pak můžete mít objektiv s dlouhou ohniskovou vzdáleností, být od toho třeba 15-20 metrů. A ve chvíli, kdy s tím cvaknete, tak tím, že ten blesk je prostě jednak je teda propojený, bleskne to a je blízko, tak ten objekt bude hezky nasvícený. Ve chvíli, kdybych já byl 15-20 metrů s tímhletím zabudovaným bleskem od toho objektu, od toho skatera a fotil, tak to bude mít efekt úplně nula. A proto, jak jsem říkal na začátku, já tyhle fotky s tím old school magazine lookem dělám na rybí oko. Protože, jak jsem říkal v tom minulém dílu, s rybým okem jdu hodně blízko a tím pádem, když použiju ten zabudovaný blesk, tak mi to toho skatera hezky osvítí. Samozřejmě, i kdybych měl externí blesk, tak můžu taky fotit na to rybí oko, protože ten externí blesk mi to zase nasvítí trošičku jinak a bylo by to lepší. Ale hlavně, často se mi třeba stávalo, že jak ten blesk je takhle v tomhletom místě a já fotím, tak jak to bleskne, tak mi to tam hodilo stín toho objektivu. Což by se mi samozřejmě s externím bleskem nestalo. Takže to je první věc, rozhodnout se, jestli budete mít foťák se zabudovaným bleskem nebo s externím bleskem. Další věc souvisí s nastavením. Opět tady doporučuji fotit v manuálním režimu. A pokud nevíte, co ten manuální režim znamená, respektive co ovlivňuje ISO, clona, čas závěrky, tak v popisku vám nechám taky video, kde o tom mluvím a kde to si myslím docela jednoduše popisuju, co jak co ovlivňuje, tak se potom na ně můžete mrknout. Stejně jako u ostatních fotek doporučuji ISO držet na nějaké jako nižší hodnotě, protože navíc budete tady používat blesk, budete to mít osvětlený, takže není potřeba to nějak extrémně boostovat. Další věc je clona. Tu clonu tady používám hlavně na to, abych tu fotku buď zesvětlil nebo stmavil, ale v tomhle případě spíš stmavoval, takže to mám většinou třeba napůl nějak zavřený. No a poslední parametr, který vy si budete nastavovat, je čas závěrky. A čas závěrky je parametr, který se oproti té standardní fotce bude úplně nejvíc lišit. Protože u standardní fotky skateový chcete, aby ten pohyb byl absolutně ostrý. Ale tady jste si těch ukázek mohli všimnout, že ten pohyb je částečně rozmazaný. A to právě zapříčiní ten čas závěrky.
Protože když u normální fotky máte hodně rychlej čas, třeba 1/1000, tak tady budete třeba pod 1/1, někdy i pod 1/50. Jednu fotku jsem takhle udělal už i na 1/10. A čím víc prodlužujete ten čas, tak tím víc mahaznutý to máte, ale zároveň tu fotku máte světlejší. Takže v tu chvíli, když si řeknete, budu fotit na 1/30, tak podle toho si potom nastavte ty ostatní parametry, sledujte si expozimetr, jak to TCA bude vypadat, prakticky zkoušejte. Takže tohle je první věc, musíte vědět, jaký máte blesk, na co budete fotit a co si tam potom budete nastavovat. No a teď se pojďme teda už podívat na to, jak tu fotku vlastně udělat technicky. Budu teda mluvit o tom, co mám vyzkoušený. To znamená foťák se zabudovaným bleskem a rybí oko. Ale ta technika, nebo ten způsob, jak se ta fotka v tom Old School Magazine Looku udělá, je potom stejný prakticky u těch fotek s tím externím bleskem nebo s tím objektivem na to vlastně dlouhý ohnisko, dlouhý sklo, že stojí třeba prostě 15-20 metrů dál. Co se samozřejmě liší, jak budete komponovat nebo jak u toho prostě budete. Protože máte rybí oko, nebo já mám rybí oko a fotím blízko, takže tam prostě jdu, třeba na kraj té překážky, jsem nízko u země, mám tam připravený. Tak vlastně, když bych to takhle jenom nechal, že se tam stoupnu nebo sednu a cvaknu, tím pádem vlastně vypálím ten blesk, tak bez ohledu na to, že tam mám ten blesk, tak tím, že tam vlastně ten skater jenom prolítl, tak OK, budu mít asi ostrou tu překážku, ale skater bude úplně máznutý. Ani ten blesk to nezachrání, protože ten blesk má většinou jako takovou jakoby moc, bych to nazval, že vlastně dokáže částečně ten pohyb prostě jakoby vypálit, no, vlastně jakoby tam zmrazit. Ale v tu chvíli, když byste tam jenom seděli a měli to jenom na místě, tak ten skater prostě ostrý nebude. To znamená, vy potřebujete ten pohyb toho skatera nějak jakoby eliminovat. No a jak ho budete eliminovat? No, že pojedete s ním. To znamená, jede skater, vyjedete s ním, ve chvíli, kdy je zhruba v tom momentu, že to chcete vyfotit, tak cvaknete a furt jakoby pokračujete ještě lehce dál. No a v tu chvíli, samozřejmě, překážka úplně ostrá nebude, bude tak jakoby máznutá. Asi bude i na tom skaterovi něco máznutýho, ale většinová část toho skatera, protože jste kopírovali ten jeho pohyb, tak bude ostrá. A podle toho, jak vlastně si budete měnit ten čas závěrky, jestli bude delší nebo kratší, tak to bude víc nebo méně rozmáznutý. Bude třeba míň nebo víc průhledný. Takže když bych to měl ještě jednou zrekapitulovat, důležitá věc, abyste udělali fotku v tomhletom stylu, v tom Old School Magazine Looku, tak je důležitý používat blesk, zároveň mít delší čas závěrky. Počítejte, že to bude asi pod 1/1, 1/50, 1/60, 1/30, 1/10. A důležitá věc na závěr, že musíte švenknout, kopírovat ten pohyb toho skatera. Protože ve chvíli, kdy to neuděláte, tak jako super, budete mít ostrou tu překážku, protože ten blesk to prostě jakoby vypálí, ale skater tam bude prostě jenom jako čmouha. Ale ve chvíli, kdy to změníte, budete vlastně kopírovat ten jeho pohyb, tak skater bude z velké části zaostřený a zbytek bude právě takový máznutý. Dva tipy na závěr. První, tu fotku asi budete dělat třeba v podvečer nebo večer, protože jak jsem říkal, čím delší ten čas je, tím světlejší tu fotku máte, navíc tam používáte blesk, takže během toho dne, pokud nemáte třeba úplně zavřenou clonu nebo byste neměli nějaký filtr, tak ty fotky jako nebudou mít úplně takový efekt. Jako mám tady tu jednu fotku, kterou teďka vidíte, a ta vlastně byla v květnu v 7 večer. Teďka úplně přesně nevím, v květnu 7 večer, jestli už je nějak šero, nebo už je úplně světlo, ale tady hrálo velkou roli to, že za tím mafem byl ten strom, který tam pak udělal ten krásný efekt. Ale většinou ty fotky prostě dělám v podvečer, ne-li večer. Protože třeba večer jsou potom ještě někdy další světla a ve chvíli, kdy s tím prostě švenknete, tak ty světla jsou hezky rozmazaný. No a tip číslo 2, jelikož vlastně švenkujete, hejbete vlastně s tím foťákem, tak se vám ta fotka nemusí povíst úplně na první dobrou. Budete to prakticky jakoby testovat, zkoušet, navíc budete i zkoušet asi ten čas závěrky, co bude ideální. Takže proto se ta fotka v tomhletom stylu třeba neobjevuje tak často, protože ji jakoby udělat není úplně tak easy, jako tu fotku, kterou byste dělali prostě během dne s rychlým časem závěrky. No a to je teda z dnešního tutoriálu všechno. Já děkuju, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám ten tutoriál líbil, budu rád, když ho podpoříte lajkem. Pokud jste ještě nedali odběr, tak je nejvyšší čas ten odběr dát, protože budou další videa. Zapněte si upozornění, aby vám neunikly. Komentujte, sdílejte. Je to na vás, já budu jedině rád. Takže se vidíme zase u dalšího videa. Díky, čus.